vlaky. Promakané stroje plné nepředstavitelných technologií i složitě vyučeného personálu. Přesto není neobvyklé zde potkat průvodčího z minulého století, který ještě nezaregistroval příchod pražské integrované dopravy i do tohoto dopravního prostředku. O to komičtější je situace, kdy takového průvodčího potká nadšený šotouš, tarifem přímo posedlý. Říkám vám, že máte špatnou jízdenku. Takhle navazovat, to jde. Jenom prostě v poslední stanici v Praze, kde ten vlak zastavuje. To jsou kolovraty, ty jsou v pásmu B. A vy jedete do Mnichovic, které jsou v pásmu 2, to znamená B1, 2. To jsou tři pásma dohromady a to je 30 korun, pane. Ne, já na vás nechci být zlý, ale mýlíte se. To, co říkáte, je pravda pouze v případě, kdybych navazoval na sebe tarify třeba PIT po Praze a tarif Českých drah po středních Čechách. Ano, to musí mít v jedné stanici, kde se to musí překlopit. Ne, vy se mi tady jenom snažíte obalamutit, já vám na to neskočím. Ne, já se tady snažím navázat jenom tarif PIT na tarif PIT, protože mám předplacenou Prahu P0B a jak to musí jenom jízdenku dokoupit dvoupásmovou 1, 2 do Mnichovic. Takže jenom dvě pásma. Víte vy co, mě je to jedno. Já mám tady na panťáku dalších 100 lidí, já se tady s váma nebudu zdržovat. Prostě revizorovi, s to vysvětlujte pak sám, jo pane. Naschledanou, šťastnou cestu. Dobrá. No ahoj Maruško, prosím tě, promiň, že ruším, ale já teď mám S9 a nastoupil mi tady takovej otrava, jo. On jede do Mnichovic a tvrdí mi, že když má předplacenou Prahu, že mu stačí jízdenka jenom za 20 korun. Jezdí ti tam taky takovýhle otravové? Počkej, jakože měl pravdu? On to byl takovej namyšlený suverén a myslel, že mě chce podvíst. Vážně? Takže ono stačí, že to Bčko už jednou má. Takže když jede do druhého pásma, tak mu mají stačit jenom dvě pásma, jo? Když má Prahu. Tak já jim to teda budu uznávat, no. Ještě na ty pitky, to je komplikací, no. Hele jo, tak se měj jo, hezký víkend, čau, díky. Tak, dobrý den, kontrola z nich dokladů. Dobrý den, prosím, já se hrozně omlouvám, už tady byla zavřená pokladna. Tak bych poprosil pitku do Mnichovic a tady mám Prahu samozřejmě. Děkuji, takže pitku za 20 korun, vás poprosím. Já vám do toho nechci jako moc mluvit, ale jakože... Zase vy. Máte nějaký problém? Myslím, že jsme se včera spolu naotravovali dost. No ne, ale tak víte co, tohle je spěšný vlak. Je, no. Ten má poslední zastávku v Praze na Zahradním městě. A do Mnichovic to trvá 23 minut. Takže podle tarifu byste měl vydat jízdenku za 30 korun. Takže vy si dobrovolně necháte vydat dražší jízdenku, než to, co jste chtěl včera po mně? No ale tak přece nebudu porušovat tarif. No to ne. No, a tak kdyby přišel revizor, máte z toho problém vy, mám z toho problém já, a naše finanční ztráta by byla větší než 10 korun, který teďka nespravedlivě zaplatím navíc. Víte co? Nechcete to dělat za mě, já na to očividně fakt nemám. Ale tak když vy půjčíte vybavení? Tady máte, jo. Já se půjdu tamhle zacvičit někam tamhle do Kauflandu na pokladního, protože bez tak v Kauflandu mají menší nabídku zboží než tady v pražské integrované dopravě. Naschledanou. Ahoj, děkuju. Dobrý den, kontrola jízdních dokladů.